Takže, co chcete vědět, hoši? Čau, dobrý, nejde trošku horko. Dobrý den, Dominiku. Dobře, tak jo, tak jsme domluveni. Takže já vám hodím termíny od středy dál. Mám dát i třeba Martinu a ostatní kolegy na kopii. Super. Tak jo, dobře, domluveno. Mimochodem teda s prezentací počítáme, už se to kreslí. Během zítřka bych vám to měl poslat, jo? Neměl by to být problém. Od středy tady je... Ta práce, co dělám, jako si myslím, že má smysl a je dobrá. Nemusíš řešit ten projekt, tu realizaci, ty realizační kraviny, který už si vyřeší projekták. Ty to domluvíš, odprezentuješ, staráš se o klienta, jsi za hodnýho, hádáš se o prachy občas dobře, ale je to všechno v pohodě prostě. Jako nemusíš tady řešit ty debty prostě s realizací, řvát na ty lidi z produkce. Ty jsou za tebou, ty nemusíš řešit, ty ti pomůžou. Jako. To vůbec to neznáš, jako když děláš prostě jinde v těch velkých agenturách, tak tam máš nočky, přijdeš, musíš vyplnit brief, musíš jim to zadat, pak přijdeš, oni to vymýšlejí úplně jinak, tak jim to zadáš znova prostě, všechno jinak. Hele, tyjo, když jsem přišel poprvé do Symbia, tak jsem viděl tady prostě sbírku pečlivě vybraných jako jednotlivých charakterů, ty vole, fakt jako idioti, vole, jeden jak druhej. A já jsem se začal cítit jako doma. No, jako pojď mezi k***ty, jako. Který ovšem jako mají souhru, jo? To je každý jiný k***t prostě, ale vlastně jim to funguje dohromady, jo? A to je jako hodně zvláštní, jako. Je tady horko, co? Už jo.